El Hadji Malik Diouf, debut v dresu Slávie, 19 let a hned to oslavil gólem. Byl tak šťastný a řekl bych i dojatý, že běžel slavit ke svému trenérovi a naboural do jeho nedávno operovaného nosu, což může být pro něj problém. A já jsem blbec, že jsem to takhle ve Slávii nedělal. Měl jsem utíkat za těma trenérama a skákat jim do žrádla. Takhle jsem to měl dělat. Skákat jim do žrádla? No to se tak říká jako hantýrkou. Jo, tak hantýrka. My fotbalisti. Jo, dobře. Takový obrat jako vyset nartek. Jo, ano. Jo. Jo, tak to je... Ne, když přijdeš domů, přijdeš domů, řekneš, že já bych ti skočil do žrádla. No. Dobře. Tak vyset nartek. No, ty ne, tomu... já jenom se chtěl říct, že jsem taky, když jsem hrával fotbal, tak, jsem, tak mi víc šlo slavit, než... Jo. Dávat góly. No, no, ten hráč, no to jsem byl dobrý. On ten hráč vlastně děkuje tomu trenérovi, že ho postavil a že ho má rád, takže po něm skočí. Samozřejmě málem z toho bylo zase šití, no, nebo co to mělo. No bylo vidět, že Trpišák neměl moc radost. No právě. Nebo právě. Kdyby byl to čatýčské fakt dostal žlutou kartu, že zelenil trenéra. Na druhou stranu bylo jako cítit, že ho možná bere i jako svýho tátu, ne? Máš to taky tak teď? To neblázně. Máš to taky tak? Zeptej se mě na technické provedení té placírky, ty vane, že je táta jeho. Ne, a taky na tebe skáčou třeba hráči. No. Skáčou, jo? Hrozně. Jako na tátu. A mě, taky tě mají takhle já bych, rádi. Já bych třeba hrozně rád jako za ním běžel i já třeba, ale je mi to blbý. Jako, jako jo! Tam splácíš s těma zbytkem, s těma náhradníkama, který tě nenávidějí. Super gól, ne? Jsem to dobře postavil, víš? Ale já ještě musí... jsem ti tam nedal. Ale děkuju. Takovýho gola ty nikdy nedal. Ale je pravda, že třeba za nás jsme to moc neuznávali, tyhle radosti, jako hráči mezi sebou, víš? A by ti to sečetli. Je takový lezení do zadku trenérovi, jako. Jo, to, že, jo, no, jo. Je to takový, jako, že prostě, nebo máš kluky, který hned na trenéra, vole, neříkám, že vole srdíčka, vole, ale jakože, vole, ale taky nevím. To dělají rukama. No, no. Víš, ne, jako, že za nás, jako, nevím, dneska je pravda, to asi, to je pravda, to je pravda. Je to takový, tohle, to ale za nás, ty vole, tohle ne, ne. Jako, to jako, si to představ na Karla Jarolíma, že bys takhle běžel. No, nebo, to se asi, to se asi nestalo nikdy. Ty vole. Výbornej dneska, výbornej. Tatínku, tatínku. To bys podle se novka mění, kdo nemluvil, tyjo. By bylo, ale šmíca. Běž si za tátou. Já si myslím, že opačný problém zase jako byl, že třeba občas někdo, když někdo nehrával, pak dal góla, tak spíš jako na toho trenéra ještě jako tady máš, ty, postav mě tamto, jo, ale tohle, se jako, tohle by dostalo se žrat kabinu. Nefungovalo to, to se nesmělo za nás. To ne. No, tak vidíš, jak to ve Slávii krásně funguje. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.